Krásný sobotní den, krásný adventní víkend. Já jsem se dneska ráno probudila a přišla mi další uvědomění, která mi teď chodí teda hodně rychlým kvantovým krokem. A všechno mi to vlastně vysvětluje souvislosti i mé minulosti a mých nemocí a mých vztahů. A já bych teďka za čerstvá ráda předala jedno uvědomění, které je samozřejmě důležité, protože každá uvědomění jsou pro nás důležitá. A je to teda mazec, protože jsem třeba rok měla nějaký názor, něco jsem vnímala a teďka jsem to vlastně začala vnímat ještě jinak. Ještě v širších souvislostech a to mě baví. To je právě o tom, že rozšiřujeme vědomí a začínáme vlastně vnímat větší a větší souvislosti a to je prostě úžasný. Jo, to je úžasný si uvědomovat, jaký jsme bytosti vlastně neomezených možností, obrovského vnímání souvislostí. A já jsem si tedy uvědomila, že a pochopila jsem, co se týká smrti a života, protože to úzce souvisí s našimi zdravotními a vztahovými problémy, že tady se potírá ta hranice vlastně života a smrti, že potírá, že se rozpouští, že vlastně to, co se teďka děje, tak se nám jenom ukazuje vlastně ten náš strach ze smrti, z kterého pochází všechny strachy. A to už jsem pociťovala tenkrát před 9 lety na kurzu australských květových esencí. Takové to uvědomění. Aha, oni všechny ty strachy prostě pochází ze strachu ze smrti. A já jsem si uvědomila, jak to souvisí vlastně se strachem žít. Protože pokud se teďka rozpouští nějaká ta pomyslná hranice, kterou jsme si vytvořili, ten přechod, to znamená úmrtí, vytvořili jsme si ho iluzivně a vytvořili jsme si, že tím něco končí, tak samozřejmě pak máme strach ze smrti, máme strach z konce. Ale tím pádem máme strach ze života, protože pokud pokračuje za tímto přechodem z fyzického těla do roviny jemně hmotné, neviditelné, tak pokud dále pokračuje ten život a je věčný, tak v tu chvíli se nebojíme smrti, ale bojíme se toho života. A já sama vím, že když jsem měla zdravotní potíže na těle, takže kdykoliv jsem se chtěla radovat, protože život je pro mě radost. A pokud jsem se chtěla radovat, nebo jsem se někam těšila, tak se vždycky něco stalo. Nebo se jako odehrálo něco špatného, a nebo mě začala bolet hlava, nebo mi to nevyšlo. Jakmile jsem měla jít vlastně do toho života, někam se jít radovat, něco, tak mi začala třeba bolet ta hlava. A já jsem vlastně až teďka, po 10 letech, pospátku, jsem si uvědomila od včerejška, že já jsem nejenom měla strach z té smrti, ale ze života, protože smrt je život. A vlastně to, co se nám teďka děje na té zemi, tak je opravdu jako uvolňování tady té iluze, toho strachu ze smrti, neboli ze života. On to dobře vysvětluje Vláďa Kafka. A já jsem si tam vlastně načetla tu energii vlastně u sebe, že opravdu to tělo vlastně jakoby dávalo najevo tím nepříjemným ve chvíli, kdy vlastně jsem měla jakoby jít do něčeho, co mě baví. A my jsme se sem narodili vlastně právě proto, že nás něco baví. A když děláme to, co nás baví, tak jsme v radosti, tak žijeme. Jo, pro mě je život radost. A když vlastně děláme věci z radosti, z pozice radosti, z tohoto místa radosti a děláme to, co nás baví, tak jsme v tom dobří. Automaticky jsme v tom dobří. Nemusíme se o to snažit. My jsme v tom automaticky dobří. Jo, toto koresponduje zase s tím, co jsem si dovolila ty nové pocity na jedinečnost a originalitu, protože tam se mě odkrývá právě všechno tohle. Být autoritou sám sobě, život a smrt, odkrývá se mi tam právě souvislosti s tady tou jedinečností a originalitou. Jo. Takže vidíte, jak vlastně tím, že jsem si to dovolila, teďka mě to dochází i tím, že natáčím tohle videjko. Jo. Takže díky i vám můžu já si uvědomovat. A
uvědomuju si, že vlastně tím, že jsem si ty pocity dovolila, tak se mi to teďka všechno prostě rozkrývá. A vlastně uvědomuju si, že když nás to baví, tak z toho máme radost a automaticky nám to prostě jde, aniž bychom se o to snažili, jo? Nemusíme se to učit, ale prostě nám to automaticky jde. A je to úžasný, že si i teď uvědomuju, jak jsem pochybovala o sobě vlastně v tomto, v tom, co dělám. Takže to byl jenom strach z toho života. Jo, strach žít. Jo, a vlastně se mi to dělo i třeba ještě nedávno, když vlastně jsme měli s Tadeáškem někam jít a najednou nám nebylo dobře, jo. Takže tam se pak vlastně začne uvědomovat, já jsem chtěla vědět, jako co se to děje, proč to je, a teď si tady ten Tedíček honí dokola ocas, protože oni to dělají psi, když cítí ten silnej proud boží lásky. Já to vím, že ti psi vždycky kolem mě začnou jako prostě se točit, hrát si a cítí tu energii a jsou úplně jako nabití, jo. Takže to je prostě úžasný. A když si člověk vlastně uvědomí, že ta smrt je vlastně život, že my se bojíme toho života a ne té smrti, jo, tak je to dobrý paradox a je to skvělý uvědomění. A ne nadarmo vlastně lidé, kteří vlastně mají těžká onemocnění, rakovinu a vlastně nějaká chronická těžší onemocnění, tak mají problémy s lymfatickým systémem. Protože vlastně ta lymfa, to je pro mě životodárná energie a tam se vlastně v té lymfě se nejvíc ukazují strachy. Jo, tam potom vlastně čím víc strachu, tím víc vznikají lymfatické otoky. Neproudí v těle ta životní energie a lymfa tak, jak by měla. A ono to právě krásně koresponduje s kytkou Bush Iris, o které jsem natáčela teď nedávno videjko, takže určitě mrkněte, pokud by vás to zaujalo. Protože se mě i někteří ptáte, proč přibíráte třeba, jo. A je to právě třeba z toho důvodu, že vlastně zadržujete v sobě, jste jak kdyby zavření z nějakého strachu. A vždycky ten strach pochází ze strachu ze smrti. A ona, ta Bush Iris, právě funguje na lymfatický systém, na to, aby se to rozjelo a aby jsme se tomu otevřeli. A já právě na tohle téma vlastně chci zaměřit i oživení teďka 3.12., protože cítím, že tím, že jsem si prošla tou nemocí, tak vlastně mám i nasměrovat vlastně ty lidi, kteří mají ty zdravotní problémy vlastně k uzdravení, jo, k tomu, jak by to pro ně vlastně tady mělo vypadat. A právě k tomu uzdravení, k nemoci a jak se postavit vlastně k bolesti a vlastně k tomu, co tam v sobě prožíváme nepříjemného, tak vlastně to bych moc ráda předala vlastně na oživení teďka. A pověnovala se vlastně tomu, co je to vlastně, když říkáme to přijetí té nemoci nebo přijetí toho negativního, protože ona, ta mysl, si nám to vlastně může vysvětlit úplně jinak a začneme to dělat, dá se říct, špatně a začne nám to ještě víc ubližovat. Ale to přijetí právě bych ráda vysvětlila do hloubky a prožila si to s váma na tom oživení, abyste pochopili vlastně, jak se vám vlastně může ulevit okamžitě, i když máte zdravotní problémy. A právě, že vlastně tím, že člověk je v tom strachu, jo, a vlastně v tom popírání své energie, tak v tu chvíli se to v něm kumuluje, tlačí to tam. O tom jsem už psala vlastně v knize Sivana Sám sobě terapeutem, kde jsem vnímala, že vlastně my používáme tu svoji kapacitu vlastně proti sobě. Jo, a tam je vlastně potřeba si uvědomit některé souvislosti a tím, že jste úžasní a že to v sobě už máte a já vám to jenom předám, řeknu a energeticky to prožijete, procítíte. A samozřejmě se mnou se vám tam vlastně uvolní ty věci, protože jsem v tom ukotvená, takže můžu už vám pomoct ty věci rovnou uvolňovat tím, že si povídáme, tak už se děje. Tak vlastně vy si začnete vlastně navnímávat, jak to pro vás má být a ta úleva přijde okamžitě. Jo, když jsem včera měla konzultaci a paní nevěděla, jo, vlastně je na neschopence, najednou boom, prostě neschopenka, najednou není v práci a teďka co dál? A vlastně ono se si stačí jenom popovídat a navnímat si to. Navnímat si sám sebe, tu svoji existenci, dát tam sám sobě prostor, uvědomit si svoje špatné myšlení a špatné vnímání, které přepracujeme a vlastně a frčí se dál a najednou se otevřete. Jo, takže já jsem vlastně jakoby se zlobila na ten můj strach, a nebo jsem se zlobila, že mi něco nevychází, nebo jsem se zlobila, že jsem nasedla do auta a tomu auto něco bylo a tak. Ale prostě všechno to byl strach ze života. Jo, a neboli ze smrti.
Jo, takže vlastně to, co vnímám i s tím covidem a co se tady dělo teďka prostě poslední dva a půl roku, tak je vlastně to, že padá taková ta hranice toho, že vlastně existuje nějaká smrt, jo. Protože on je to vlastně proces, je to cyklus a je to jenom přechod, jo. Ten život je pořád, jo, on nekončí. I když se jeví, že něco umírá. Jo, takže já bych řekla, že teďka hodně ubíráme z toho myšlení, aby jsme nad věcma nepřemýšleli, ale aby jsme nechali k nám přijít vlastně tu pravdu z té existence, jak to je, aby k nám přišla v tom prožitku. Protože my tou myslí vlastně můžeme uchopovat špatně a tím si vlastně strašně moc ubližujeme. A já jsem si teď uvědomila ještě, kolik myšlenek jsem vlastně uchopovala, kterým jsem ještě věřila. A to se mi potom dělo vlastně, ten jejich podton se mi potom děl nepříjemně v tom životě, jo. Takže teďka opravdu přichází pro mě velká uvědomění. Ráda to takhle pozdílím a na oživení bychom se vlastně podívali na to téma zdraví a vůbec vlastně, jak se stavit k tomu negativnímu, aby jsme to vlastně pochopili, jak to je. A aby jsme si spočinuli hlavně sami v sobě, aby jsme si nacítili ten svůj stav bytí. A připravím pro vás i to, ty prožitky toho novýho, jo? Abyste si prožili, jak to může být nově. Nejenom si to řekli, ale aby jsme si to v té energii prožili, abyste si to pocítili. Jo? Protože teď už to není o tom uchopovat tou myslí, i když ano, je to důležité to pochopit. Ale jakoby hned za tom pochopením je ten duchovní prožitek. A to je to, co vlastně mě baví. A to je to, co cítím, že je potřeba, aby jsme se na to vlastně ladili. Takže kytička Bush Iris úplně naprosto koresponduje vlastně s tím, co tady říkám. I co se týká vlastně nemocí, tak určitě Bush Iris jako prioritní kytka. A dál vlastně ještě, jak jsem říkala, ten Christmas Bell, ta kytička vlastně na splněná přání, tak mi to nedalo. Tak jsem se na ní ladila a ještě jsem si o ní něco zjišťovala. A došla jsem vlastně k tomu, já vám řeknu příklad jednoho muže. A to jsou zase jenom ty strachy, jo, že vlastně, jak jsou ty strachy, tak jakoby je žijem. Tak samozřejmě se to děje potom v tom životě. A byl muž, který jako platil hypotéku a měl pořád jako dluhy. Jo, pořád nebyl schopný to zaplatit jakoby včas, měl dluhy, ale ono to všecko jenom vychází tomu, že on vlastně věřil tomu svému strachu a tomu těm myšlenkám toho nedostatku a toho, že vlastně to nezvládne. Strach o sebe, že to nezvládne. Zase strach, že vlastně on není až natolik dobrý, že to nezvládne. Jo, všecko je to vlastně o tom, co si myslím sám o sobě, co vnímám sám o sobě. Pod každým strachem je nezvládnu, nejsem hoden, nezasloužím si. Je to vlastně pořád dokola, co vidím, jako, jak jsem viděla i u sebe, i u vás. Jo, je to pořád dokola. O té nejistotě vlastně v sebe a začal užívat vlastně Christmas Bell a za týden vlastně tím, že se rozvolnili ty strachy, že už je vlastně nevnímal, necítil ty strachy, tak samozřejmě začal normálně splácet a už najednou věděl, jak na to, takže ono je to všecko o té energii. Je to opravdu o tom, že vlastně jakmile ten strach odejde a už vás vlastně netíží a rozpustí se vlastně v té lásce a jdete do té lásky hlavně sami k sobě, protože jak říkám, pod každým strachem je, že sám sebe vnímám nějak špatně, jo, tak vlastně najednou se to rozpustí a najednou to začne fungovat, najednou začnou třeba chodit víc objednávky, víc peníze a můžu splácet úplně v pohodě, jo. Takže ten Christmas Bell, který vlastně je kytkou splněných přání, je ve tvaru vlastně vánočního stromu, tak co on přijde udělat? On přijde rozpustit ten strach, on přijde rozpustit ty myšlenky sami o sobě a o tom vlastně, o co máme ten strach. Jo, zase pod tím je vlastně ta nenaplněná potřeba, jo, a strach. A ještě se vrátím k tomu teda, jako co bych chtěla ještě k té Bush Iris, že vlastně ten strach ze života zase koresponduje strach z Boha. Jo, zase je to vlastně o tom, vlastně, co vytvořila ta církev, zase ty tresty a pocity viny a strach z chyby, strach, že udělám něco špatně. Takže ten strach ze života je strach z Boha, protože pokud život je vědomý, vesmír existence, nebo pro někoho Bůh, pro někoho je to stvořitel, je to prostě vědomý, tak vlastně my jsme si vytvořili strach, jo? Strach, že nás potrestá, jo? Jo? To se potom samozřejmě koresponduje i v tom, jako
v tom systému, že se bojíme toho systému, že dostaneme pokutu, že nás někdo potrestá, když něco neuděláme, jo, to bylo jako s těma rouškama a všechno, je to pořád ten samej vzorec, ten strach z toho Boha, strach, že nás potrestá, jo, a to koresponduje vlastně i tady s tím strachem z toho života. No a na to jsem vlastně natočila videjko Uvolnění pradávné síly a napravení vztahu se stvořitelem. Vy si tam vlastně dovolujete nově vnímat to vědomí toho stvořitele, toho Boha. Vlastně nově z pozice bezpodmínečné lásky. A tak začínáte nově vnímat i sami sebe a své tělo. Jo, takže tady to videjko bych řekla bylo nejčastější, když jsem doporučovala, když ke mně přišel někdo novej, jo. Protože říkám, základ je vlastně uvolnit si vlastně ten vztah, jak se vztahuju k tomu Bohu, k tomu vědomí, k tomu vesmíru. Jako mám tam s něj strach, mám strach, jako, že udělám něco špatně před ním, jo. Cítím se před ním špatně, anebo se cítím prostě jako v pohodě, jsem k sobě laskavá, i když udělám chybu, tak se tomu zasmiju a jsem vlastně v tom plínutí a vím, že není nikdo, kdo by mě tady trestal, že to nesmysl, že to vytvořený nesmysl, jo. Takže tohle celý vlastně koresponduje s tím, s tou smrtí, se životem a je to nádherný, jak ty kytky s tím korespondujou, jak tím procházím i já, jak to bylo teďka mým tématem, jak přišla vlastně Bush Iris, abych o ní natočila videjko, natočím videjko i o tom Christmas Bellu, protože to je bomba. Ta kytka, takže ta kytka se přidává do kombinace hojnost. A proč se přidává do kombinace hojnost? Protože rozpustí vlastně ty strachy. A když je rozpustí ty strachy, tak samozřejmě začneme vnímat tu pravdu, tu neomezenost, jo? A začne ta hojnost proudit, jo? Takže taky vnímám, že je to hodně o tom myšlení, o vnímání, co jak vnímám peníze, jak vnímám tělo, sebe, co si o sobě myslím, jo? Takže je to úžasný to takhle pozorovat a hlavně je úžasný to, že to můžeme změnit z vteřiny na vteřinu. Já vás vlastně, my spolu vlastně uděláme takovej ten pohyb, tu jemnou nianci, že vy se naladíte vlastně úplně na jinou vlnu a vy už si v ní třeba zůstanete, protože si řeknete, že to, kde jste byli, byl nesmysl. Jo, a to mě na tom baví, že to není jako proces na dlouho, že vy to můžete změnit prostě takhle přelomově. Jo, a já jsem to teď viděla s jednou slečnou na konzultaci, jak se to tam zlomilo a prostě ona teda jako prošla už 2 roky jako snad všechny moje videa, tam vidím úplně obrovský jako posun, jak vlastně se posunula a jaký teďka to božství jako vyšouplo z té práce, protože je tady pro ní připraven na něco mnohem, mnohem lepšího a nemůže ztrácet prostě svou energii někde, kde nemá být, kde je to už pro ní, dá se říct, málo. Já řeknu málo, jo, z hlediska posuzování, ale prostě nemá tam už být, protože dá se říct, má být někde jinde, má na to vlastně mít víc, jo, má na to mít víc a prožívat víc, jo, takže ono to božství po nás chce vždycky, jako aby jsme žili víc, aby jsme žili víc, aby jsme se měli lépe a lépe, jo, to je to, co vlastně to božství kam nás vede. Takže více na tom oživení, tady z těch uvědomění a předávání vlastně těch prožitků a už se na to moc těším. Já vám přeju krásnou adventní sobotu a neděli, krásný víkend a užívejte každý okamžik, přítomnost a budu se těšit na společné tvoření. Tak zatím.